Takhle to bude vypadat zase doma v kleči. Čau lidi, já vás vítám na našem dalším videu na kanále Kus z kleče a dneska to bude krátčí informační video o rychlovlaku v kleči. A první se zaměříme na pozitiva tohle vlaku. Zazvoní vám budík v 8. Ty. V práci máte v 9 a ve 4 vede vláček. Tak vyčistí si zuby a v 0:10 jdete na vlak. A ve 25 jste v Praze. Ve 25 jste v Praze a v klidu se dojdete na snídaní do Mekáče. Tak tenhle vlak jezdí 320 km, jezdí z Prahy do Drážďan. Nejbližší zastávku bude v Rovnici, ale je hodně blízko Klenče. Ještě jedna pozitivum tady je, že Pražák za námi bude moci jezdit rychle a bude stávat víc právě čas. Konečně nebudu jezdit tou starou šunkou. A teď se zaměříme na negativa tohohle vlaku. První největší negativum, co tady je, že tady bude depo. A to nechápu, proč to staví tady, ale tak to už s tím nic neuděláme. Ale nikdo to tady nechce. Tamhle v dálce můžete vidět takovou obrovskou budovu a tam za ní bude obrovský depo, kde 24/7 prostě budou opravovat vlaky a bude tam rámu, kde budou sypat nějaký uhlí, něco tam prostě zpravovat, bude to velké osvětlení a hrozně tady naruší ten klid, co tady bude v té Klenči. A hlavně si říkáme, proč to depo udělat na v Klenči a neudělat to někde mimo vesnici. Tady tím vlakem budou jezdit ty lidi a ten rychlovlak a tam vzadu bude odbočka jakoby na letiště, prostě u letiště bude někde ta zastávka a jako hodně to naruší ten klid, no. Ještě mě štve, že tady bude hodně kolejí a bude to tady narušovat klid. Ale už my tady trpíme už tou dálnicí a bude tady velká frekvence těch blbých vlaků. Každý 4 minuty, vole. Jak jste slyšeli, každý 4 minuty tady projede vlak a ta frekvence je hrozná a strašně tady bude narušovat ten klid. A bude to tady hrozný. A ještě se tam udělá někde na poli tady kousek od Klenče. Obrovský parkoviště pro 3000 aut. Hashtag nechceme tady rychlo vlaky. Jsme jediná zastávka v okrese Litoměřice. Takže od Prahy do Lousice 26 obcí, které tu dráhu nechtějí a chtějí si zachovat klid. Takže my se jako Klusy z Klenče a pomocníci Klusy z Klenče, potom Pražáků, se k ním přidáváme. Ano. A doufáme, že to Klenč taky chce zamítnout. A tady ta regionová, co tady teďka jezdí, tak ta bude mít tam vzadu výhybku do depa, kde se taky bude opravovat. A další sekce videa je, co vlastně ztratíme díky tomu, že tady byly ty vlaky. Největší ztráta je asi klid a krása, která tady ta vesnice obnáší. A ještě jak vlak pojede kolem dálnice, tak tam mám takový hezký okruh na běhání, který Honza kapujeme nemusí, ale já se tam rád zaběhnu občas, říkám tady ten trojuhelník a dal jsem tam svůj osobní rekord na 3 km a ta trasa nám bude hodně chybět. Tady máte obrázek, jak ten trojuhelník vypadá. Tady na té stavbě to stejně asi nic se změní, ale sdílejte to a nikdy ta šance není nulová, třeba se to někdy zruší, ale to pochybuju. A my si tady s moderátorem loučíme a zdar! A čau.